jezdí. Já jsem jezdila rychle. Jezdil na podprdelník. Máťo, gratuluju za první místo v kategorii malý Máťáku. Malý máte. Ale máš Ano. Malý máte musí sjest. Gratuluju za v kategorii rucích. Taky první místo. Platinová. Tak, taky první místo. Já mám 3 věci. První místo kategorie malý Fíla. Stejně to budou všichni na první. První místo technický rozhovor. Závod podprdelník. Dneska závody, Prosím, taky první místo. To je nejhezký dojem. Nejhezčí místo za nejrychlejší čas. Mě nikdo netleskal. Dobrý? Jo. Já jsem vás chtěl na takový chodí. Máte chodit předou. Malý